Všichni, vítám vás u nového videa. Dneska jsem tu já a jdem se namalovat mušly, bude to nějak takto vypadat, takhle, jo, a uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, začneme. Nemůžu používat levou, protože jsem si trošku to zničila, tu ruku a dlouhý hlídání. No jdeme vezmeme tady tušku, no, dáme si namalujeme si 2,5 asi vás stop. A teďka, když to máme, tak nepotřebujeme už pravítko. A uděláme to 2. Tak, takhle. Udělám další 2,5. Uděláme si takhle trojúhelníky. Ještě to trošku uděláme. Tady. A co máme? Tady mají i ty rovné čáry, tak tam si uděláme takovouhle přehybnou čáru. Potom si uděláme jednu věc. Takhle. Jedno zhruba nad tím. Gumu a to vygumujeme tohle. Tu čáru. A když jsme u toho gumování, tak vygumujeme i tuhle. Tady jsme dělali tohle, tak tu čáru, kterou jsme malovali, toho udáme. Potom, až tohle bude mít vygumovaný, tady tu čáru a tady to, tak uděláme tady. Jsou tyhle věci, tak se snažíme takhle čáry z těch přehybů, které jsme dělali. Tam máme. Když jsme u těch čárek, tak tady máte tyhle, chcete udělat. Počkejte se. Uděláme takhle, jsem to musela vygumovat. Takhle zpátky. Takhle uděláme to a mezi. Tady ve prostředu uděláme další čárku. Čárku. Tak to máme. A když to máme hotový, tak jdeme na vybarvování. Vezmeme si barvy. Můžeme 2, můžeme kolik chceme. Tady to uděláme oranžovo-červenou. Spody uděláme červený, hořešek, oranžový. Vždycky se vezmete víc odstínů jedné barvy. Je to lepší i. Vidíte? Potom potřebujete oranžovou fixku. Oranžová fixa tady. Tady.
hotový. Oranžová. Černou budeme potřebovat. Mám tady někde černou. Černou vlastně ani moc nepotřebujeme, prostě to jenom to ani tady nebude, to se jenom potom obtáhne takhle. Ale to nemusíte, to se ani moc nedělá, jo? Takže budeme vybarvovat. Tady máme svítivu. Můžu i já přitlačit. Aha, ještě tady něco. Protože já jsem to dala, tak to mám to trošku zvírá jsem to oranžovou. Prostě tam budem dávat ty pastelky, jen to zrovna čára. To je nízko. Uvidíte na ty oranžové. A potom, když to máte, tak tady, tak potřebujete fakt, já to mám tmavou oranžovou, takže to uděláme červenou. Počkej, jdeme na červenou. A tak se uklidím. Tak, fixu taky. Jdeme si červenou. Tady, tady. Tam červený. Najděte co nejvíc červený. No a zase. Další červená. Tady další. Červená. Papaj. Mám ještě tohle, ale to je takový výrazný, jako. To je fakt super, ale tak. Červená. Začneme tou nejsvětlejší červenou. U vás vy to vidíte jako oranžovou, ale já to vidím jako červenou. Je to strašně moc světlá červená. Až skoro do růžová, až do ososová. Tak. Vezmeme si takovou červenou už tmavší, kterou to už tady to můžeme takhle zvýraznit. Takhle to červená. Teď to. Tady ještě zvýrazňuju červenou, jo. Dobré. Tak potřebujeme udělat 2 takovéhle půlky, takže tady šita vtáhneme. Já to nemůžu dělat, tak vy si to obtáhněte.
Nějak můžu dělat, ale jenom videa. Já si to obtáhnu. A obtáhnu si to fakt má větě červenou. A bude to právě hezké. Tak, dobře. Jo. Když jsme u toho obtahování, tak tady máte náhlavníky a tam taky uděláte to. Dobře, fixu. Takhle to vypadá. A udělám čáry máry. Tak. Děkuju. Musím se napít. Takže to máme. Takže si to trošku rozstřihám. Máme to hotový. Tady to máme. Tady máme i bordel. On to vypadá blest. Tohle je hnusnější. Vlastně my to budeme dělat takto. To si dáme takto. Tady to dáme na to. Vždycky větší dejte nahoru. A teď jdem na to. Tohle se normálně vystřiháme, takže tady bez záleží moc. Takže potřebujete první menší půlku. Když si vezmeme to slunce, lepší mít delší než kratší, takže si to vezmeme. To. Ahoj. A když už jsme u toho, já mám něco tady s prstem. Si toho aspoň si toho třeba tolik. Navlíkneme si takhle. Vypadám prsty. Musíme pícháček, počkejte. Pícháček. Tady zase pícháme takhle dírku, aby jsme to mohli navlíknout. Vezmeme provázek. Takhle to zasečíme. Máme tam. To se tady necháme. A vezmeme si tu menší půlku. Tady si uděláme dírku. A tady. Takhle dvě vedle sebe. Tam. Tady. Tady konec. Tady máme. Vezmeme si druhou půlku. Takhle. A takhle to tam prolíhneme. Tak. A tak. Jo, konec. Vezmeme si to tam máme. Potom, když to je takhle utáhlý, tak tady si uděláme uzlek.
normálně uzel. Uzel se dělá normálně, jak ho dělám. Tak, něco to víc. Dělejte i to nějak, ještě i 2 uzel, ať to fakt neutáhne. Potom si tady máme hezky zauzlovaný, jo. Tak já tu mám laky na nechty, jo. Takže si to tady rozepnu. A najdeme tady takhle průchodný nebo takový hojlák. Jdeme tímhle do poručů. Super. Takže máte to hotový tady. To. Hezky. Tak to. Takhle si dáte. Asi moc dáme. A zastřihneme. Takhle. Tak to máme. Tady se vezmeme lak. A tím lakem to zabezpečíme. Dostaneme ho pryč. To máme. Tak, to máme. Takhle otočíme radši naopak. Vezmeme ještě lepidlo. Tady máme Herkules. Máme Herkul. A tady máme tohle. To. Tady, kde jsme dělali ty dlouhohánky, tak si to ne? A na konec si dáme za lepidlo. Můžete i takový ty jakýkoliv lepidlo kromě toho pravící. A máme to. Máme to je. Tak jo, ahoj všichni.